Vysílání z Hoštecké radnice je připraveno. Má pořadové číslo 440. Jsme rádi, že se díváte. V úterý 11. listopadu proběhlo ustavující zasedání zastupitelstva města Hoštky. Za velkého zájmu hošteckých obyvatel bylo zasedání zahájeno starostou inženýrem Ivo Pernou. Dovolte mi, abych vás přivítal dnešního dne, tento večer, na ustavujícím zasedání zastupitelstva našeho města. Hned v úvodu musím konstatovat, že zasedání bylo řádně svoláno v souladu se zákonem o obcích v platném znění. Dále zastupitelé složili slib. Slibuji věrnost České republice, slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě zájmu města a jeho občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Poprosil bych paní Jiřinu Bláhovou. Slibuji. Poprosil bych pana Zdenka Buřila. Slibuji. Poprosil bych inženýra Drože. Slibuji. Poprosil bych pana Milana Chvalinu. Slibuji. Poprosil bych pana Milana Konfršta. Slibuji. Poprosil bych paní Anu Kučerákovou. Slibuji. Poprosil bych paní Irenu Nádvorníkovou. Slibuji. Je to na mé maličkosti. Slibuji. Poprosil bych bakaláře Tomáše Pernu. Slibuji. Poprosil bych paní Anu Podpěrovou. Slibuji. Poprosil bych pana magistra Radovana Víra. Slibuji. Poprosil bych inženýra Josefa Šepelda. Slibuji. Poprosil bych pana Martina Španka. Slibuji. Poprosil bych pana Vlastimila Valeše. Slibuji. A poprosil bych pana Zdeňka Bouřicha. Slibuji. Zastupitelstvo bere na vědomí průběh složení slibu členů zastupitelstva města. Nově zvoleným zastupitelům předal petici na podporu starosty Perny Jan Januška z Malešova. Následovala volba návrhové komise, zapisovatele a ověřovatelů zápisu. Ale všemi byla nejvíc očekávána volba starosty, místostarosty, členů rady a předsedů a členů kontrolního a finančního výboru. Zvolen 8 hlasy z 15 byl starostou města pan Milan Konfršt. Stejným počtem hlasů byl místostarostou zvolen magistr Radovan Rieger. Členy rady města byly 8 hlasy zvoleny i paní Anna Podpěrová a Jiřina Bláhová. Dalším radním, který byl zvolen všemi 15 zastupiteli, byl pan inženýr Ivo Perna. Ten se však funkce radního vzdal. Místo něj byla zvolena do rady města paní Irena Nádvorníková. Předsedkyní finančního výboru byla zvolena paní Anna Podpěrová, členy pan Martin Španko a pan inženýr Vladimír Drož. Předsedou kontrolního výboru byl zvolen pan Milan Chvalina a členy pan inženýr Josef Schenfeld a pan Zdeněk Buřil. Mnoho hošteckých obyvatel využilo možnosti vyjádřit se k situaci voleb a v příspěvcích se ozvaly velmi různorodé názory. Závěrečné slovo patřilo nově zvolenému starostovi města panu Milanu Konfrštovi. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové, vážení spoluobčané. V říjnových demokratických komunálních volbách dostali kandidáti hnutí nezávislých za harmonický rozvoj obcí a měst a společná budoucnost důvěru 56% voličů vést naše město, včetně místních částí. Děkujeme vám za vaše hlasy a důvěru. Velice si toho vážíme a uděláme vše proto, abychom vaší důvěru v následujícím volebním období nesklamali. Chtěl bych ale zdůraznit, že více než důvod k oslavám, já osobně pociťuji odpovědnost a závazek vůči všem našim spoluobčanům. Pevně věřím, že toto nové zvolené zastupitelstvo bude dobře spolupracovat. V zastupitelstvu máme také dva nové členy za občanské sdružení Společná budoucnost, pány Zdeňka Voldřicha a Martina Španka. Počítám s tím, že zásadní věci budeme předjednávat a řešit opět za účasti všech zastupitelů a naše rozhodnutí budou motivována především prospěchem města a zájmy jeho obyvatel.
Když tu volební programy jednotlivých volebních stran, tak zjišťuji, že nám všem jde o blaho města a jeho obyvatel. Proto jsem přesvědčen, že nebudeme mít zásadní problémy s přijetím důležitých usnesení. V radě města, jakožto výkonném orgánu, máme zkušené zastupitele a proto věřím, že tento orgán samosprávy bude schopný připravovat a předkládat kvalitní materiály do zastupitelstva obce, stejně jako rozhodovat ve prospěch města a našich spoluobčanů. Jak jsem již psal ve svém předvolebním dopise, naší prioritou je další rozvoj města, včetně jeho místních částí, školství, sportu, společenského a kulturního života, zajištění bezpečnosti a zlepšování služeb pro spoluobčany. Budeme podporovat aktivní zapojení spoluobčanů, jejich iniciativy a odborných znalostí v řešení místních záležitostí. Dále podpoříme ustanovení osadních výborů v Malešově a Velešicích, jakožto zvláštních výborů zastupitelstva města. Zcela jasně si uvědomujeme, že jedině společná a poctivá tvořivá práce nás může posunout dále v našem společném snažení. Na závěr mi dovolte, abych touto cestou poděkoval bývalému starostovi, inženýru Pernovi, radě města a všem zastupitelům za odvedenou práci v uplynulém volebním období. Děkuji a těším se na další vysílání. Nyní pro vás máme matriční blok prosincových jubilantů. 2. prosince oslaví 84. narozeniny pan Antonín Tengler z Hoštky. 6. prosince, to je datum narození pana Josefa Slanaře z Hoštky, který oslaví 85 let. 3. prosincovým jubilantem je paní Ludmila Vorlíčková z Hoštky. Ta 8. prosince oslaví krásné 94. narozeniny. Dalším jubilantem měsíce prosince je pan Jaroslav Vlasák z Kochovic. Ten své narozeniny slaví 8. prosince a oslaví 80. Dalším jubilantem je pan Josef Novák z Kochovic. 9. prosince mu bude 75 let. Paní Matilda Kulhánková z Hoštky oslaví 12. prosince 81. narozeniny. A paní Adéla Soukupová z Kochovic také 80. a to 14. prosince. A posledním prosincovým jubilantem je pan Arnoš Cvatoš z Hoštky, který 30. prosince oslaví 84 let. Všem prosincovým jubilantům a jubilantkám přejeme mnoho zdraví a štěstí do dalších let. V pondělí 17. listopadu proběhla na náměstí v Hošce krátká vzpomínková akce při příležitosti 25. výročí od listopadu 89. Nosíme z vody kopretiny, čímž okrádáme stáda. A vůl, my jsme do obětiny, je ty tu kamaráda. Na obou nohách Vietnamku a jako konfort hlavu. Jako ty placky, jak příznámku, znak příslušnosti k davu. I naše generace má svoje prominenty, pro kromě rezignace a facky argumenty, pokrodě zdumlčení a pískot na pochvalu a místo přesvědčení jen pití pívá z žalu. Samotného zahájení se ujala předsedkyně sociálně kulturní komise paní Irena Nádvorníková. Pár slov přednesl i nový hoštecký starosta pan Milan Konfršt. Státní svátek dne boje za svobodu a demokracii. Ale zároveň tento den je taky mezinárodním dnem studentstva. A já bych jenom několika větami, nebudu dlouho zdržovat, se vrátil do minulosti, abychom si uvědomili historické souvislosti. Celou akci provázel zpěvem písničkář Rostě Čurda. Z rozmlácenýho kostela krabici s kusem mítla přinesl jsem si anděla, polámali mu křídla. Díval se na mě oddaně, já měl jsem trochu trému, tak tisku jsem mu oddaně. Hlavičku. Se slzou na víčku hledíme na sebe, buď se mnou, bratříčku, bojím se o tebe. Na cestách klikatých, bratříčku, v polobotkách. Prší a venku se setmělo, tato noc nebude krátká. Beránka vlku se zachtěla,
chtělo. Bratříčku, zavřel si vrátka, nesmíš mi vyčítat, jestliže nedojdeme. Nauč se písničku, není tak složitá. Opři se bratříčku, se svého budeme. S krátkým vzpomínáním na dny před 25 lety vystoupila paní Anna Podpěrová. Ve 27. listopadu byla vyhlášena generální stávka, která měla obrovský ohlas celé republice. Například v Ústí stávkovalo více než 40 tisíc lidí. Projekcí filmu jsme mohli zavzpomínat na dobu minulou v našem městě. Velké poděkování patří manželům Biháriovým a firmě Osada Ranč Ježkův Mlýn za technické zajištění akce. Na závěr jsme zapálili u sloupu Nejsvětější Trojice svíčky. Bože, co je nejkrásnější, co je nejkrásnější, usměvavé tváře. Co je nejkrásnější, co je nejkrásnější, usměvavé tváře. Pevný je stůl, pevnější je hora, pevný je strůn, pevnější je hora. Co je nejpevnější, co je nejpevnější, ta člověčí víra. Co je nejpevnější, co je nejpevnější, ta člověčí víra. Pustá je pouť i nebeské dálky, pustá je poušť, i nebeské dálky. Co je nejpustější, co je nejpustější, žít život bez lásky. Co je nejpustější, co je nejpustější, žít život bez lásky. Mocná je zbraň, mocnější je právo, mocná je zbraň, mocnější je právo. Co je nejmocnější, co je nejmocnější, pravdomluvné slovo. Co je nejmocnější, co je nejmocnější, pravdomluvné slovo. Nyní vám přinášíme blok pozvánek. První je od Českého svazu žen, který pořádá ve dnech 1. až 3. 12. na sále radnice tradiční zimní burzu. Další dvě akce jsou Mateřského centra Mája. První je na výrobu adventních věnců, kdy si můžete do Mateřského centra Mája jít vyrobit adventní věnec za cenu 50 korun. Materiál bude zajištěn a o vaše děti bude také postaráno. Další akcí Mateřského centra je Mikulášská nadílka pro děti. Ta se uskuteční v úterý 2. prosince v 16 hodin, a to v tělocvičně základní školy. V příštím vysílání nahlédneme mimo jiné i na pouť svatého Otmara a na palačinkiádu, která proběhla v Hošteckém fit centru. Nyní vás zavedeme mezi hoštecké myslivce. Tak jako každoročně, tak i letos uspořádalo myslivecké sdružení Družba Hoštka v podzimních měsících na háňku na černou zvěř. V letošním roce tato akce proběhla v termínech 11. října, 25. října a 15. listopadu. Při ranním srazu probíhá prezence, kontrola zbraní a nechybí ani malé občerstvení. V sobotu 15. listopadu se myslivci ráno sešli v hotelu Tichý a my jsme o pár slov požádali pana Martina Španka a předsedu sdružení pana Václava Sochra. Dneska pořádáme třetí naháňku našeho mysliveckého sdružení. Je to naše poslední akce, takže je to z poslední lečí, kde se sejdeme, přijdou i hosté, manželky. Hrát bude pan Slavíček. Tak sešlo se nás asi 20, já přesně ten počet zatím nevím, to až bude na nástupu, a nebo ho má zaznamenaný tady náš finanční hospodář, protože každý ho vybíral 150 korun a já jsem mu dal málem 2x200 a on mi se chtěl vrátit. Takže ne, dopadlo to dobře, sešlo se nás takový počet, který jsme asi předpokládali. Byli bychom rádi, aby dnešní naháňka dopadla tak jako ty dvě předchozí, kde jsme na první ulovili 2 kusy četné zvěře a na té druhé před 3 týdny 3 kusy, takže kdyby to takhle dopadlo, aby to bylo pěkný. No a večer ještě při té poslední leči budeme slavnostně pasovat našeho kamaráda Petra Janského,
bude přijat mezi myslivce, protože myslivcem se nestane pasováním, myslivcem se stane po letech praxe, po letech péče o zvěř, po letech toho všeho, co k tomu patří. Takže, ale těšíme se na to, bude to určitě hezká akce. Takže dovolte, abych vás taky přivítal na naší poslední letošní naháňce. Lovit budeme sele, lončáka a bachyni prasete divokého. Lovit budeme ve čtyřech lečích. První dvě jsou 100%, a to nad nádražím a nad rybníkem. Další dvě uspůsobíme podle okolností, které se v průběhu dne můžou nějak vyvrbit. Chtěl bych apelovat hlavně opět na bezpečnost a to, aby v leči se předávaly pokyny, aby se držela řada, aby se střílelo jenom tam, kde vidíte. S kamerou jsme navštívili i výřad zvěře. Tyto záběry byly pořízeny v sobotu 25. října. Dovolte, abych ukončil a vyhodnotil dnešní naháňku, na které se ulovil jeden lončák a dvě selata prasete divokého. Všem bych vám chtěl poděkovat za úspěšný lov, za organizaci i za bezpečnost. Nyní bych požádal úspěšné lovce, aby předstoupili ke svým uloveným kusům. Dámy a pánové, dovolte mi, abych já vám také poděkoval za to, že jste se zúčastnili dnešní naháňky, na které jste byli pozváni, že jste to pozvání přijali. Blahopřeji samozřejmě úspěšným lovcům a mám radost z toho úlovku, který tady vidíme. Závěrečnými záběry navštívíme poslední leč, která proběhla v sobotu 15. listopadu. Při této příležitosti byl pasován na myslivce pan Petr Jánský. Dámy a pánové, dovolte, abych vám představil pana Petra Jánského, který bude dnes podle staré myslivecké tradice přijímán mezi myslivce. Vážené dámy, vážení pánové, vážení myslivci, vážení pane Jánský, v úvodu zapálím svíci podle myslivecké tradice na památku našich druhů, kteří tady s námi nejsou a kterých si vážíme. Ten první úder k vzpomínce na myslivecké tradice platí, nechť při své činnosti zachová ti je ráčíš. Druhý úder k poctě české myslivosti tu opatruj. Třetí úder jménem druhů s pozdravem myslivosti zdar. Vítám tě v mysliveckém kruhu. Přenám list pasovací. Děkuji. A k tomu
svou čest vždy mužně brání. Přírodu a zvěř pevně chrání. Při lovu se chovej, jak se sluší, vždy, jak řádný myslivec s mysliveckou duší. To slibuji. Já ti, Petře, blahopřeju a vítám tě mezi myslivce. Vám děkuji za to, že jste pozorně a s úctou naslouchali a věřím, že Petr bude mít na tento den hezké vzpomínky. Takže ještě jednou, dámy a pánové, dovolte, abychom si připili na dnešní večer a děkuji vám za to, jak jste mě přijali mezi sebe. Na zdraví. Nebo úko. Slovu. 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 Velký teda. Počkáme. Na zdraví.